Můžem. Kurva, to je zajebané. No, on to stříkal, Dudo. Yeah. A vystříkal se. Sám. Jdeme na to, Renato. Ty. Hopádo. Klíček. Na sázba. To je Lenin náš. Už si pajchčí do ministře. Kurva, toto má na ceno, flamu? Ne, to má ty hárky. Hárky takové, on to tak uloží? No, to musí hručit. Kdo to je? To je Dominik. Ale zgute. No. Dominik si jezdí dva, no. Co lidi, máme úspěšně zasazené? Máme zasazené 43 řádku a zítra pokračujeme. Je 34 v řádku. 43. 34. Jo, tak dobře, no. Ubral Maťko, děda čeká na mě, jestli jedu rovně, nerozsvítím, na co? Ale zgute. A zítra pokračujeme další, Maťko, tak dej, padni ředitelce, dej pusu, ať tě pusí jednou a vole, to bych si povnul. Ano, zlatá ředitelka, že ti dá volno. No, takže, volno, do koncentráku ledat. Já, mein liebe, padni ředitelko, mein liebe, du bist weit. Ale zgute. Já bitte. Trojka. Thank you very much. Tak no. Paní ředitelko, puste ho půl jedné domů. Kurva.